Tak naše vystoupení už se blíží ke konci. Naši lachtánci vám předvedli všechno, co se u nás naučili, tak už se teď rozloučí. Lonku, styď se. Dceři se nechají u ryby, výborně. Tak už tak. Brška zamává. Výborně. Holky taky zamávají. Vendy taky zamává. Vendy zamává, výborně. Julinka řekne, ahoj. Juli, ahoj. Ne, hubičku, ahoj. Ne. Ahoj. Výborně, dočkali jsme se. Milonek vám ukáže, jak umí říct ahoj. Výborně. S Milonkem se ještě rozloučíme samostatně. Tak pojď tady za mnou. Výborně. Chtěl bys našim divákům ještě něco ukázat? No, tak výborně. A co to bude? To se na dělky nedělá. Výborně. Tak my vám poděkujeme za to, že jste přišli. Doufáme, že se vám naše vystoupení aspoň trochu líbilo. Milonek vám všem zamává. Výborně. Výborně. Budeme se těšit zase někdy příště, že se tu s vámi setkáme. Popřeju vám hezký zbytek dne v naší zoo a naschledanou. To je dobré. Thank you.